Přeji vám hezký večer. Hned na úvod mi dovolte, abych pogratuloval ještě jednou našemu výherci, který si na svůj účet připíše téměř 110 milionů korun, tedy částku, kterou vyhrál ve Sportce. Ale dnešních 35 milionů 100 tisíc korun, to je částka, o které se nám mnohým ani nezdá. Ale nezapomeňte, že sny se plní, obzvlášť s námi. Už sledujeme losování prvního tahu Sportky společně se státním dozorem a notářem. Doufám, že jste dnešní den 9. dubna prožili hezky a teď bude ještě hezčí a radostnější. Hlavně, aby padla ta správná čísla. První z nich je tady. Dvojka. Čtyřka. S tím to jde hezky postupně. 16. Nechybí ani 39. 11. Napište si i 27. A už je tady dodatkové číslo 36. Pojďme promíchat míčky i ve druhém tahu Sportky. A to hned 49 míčků. Cítíte to napětí? Pořád hrajeme o 35 milionů 100 tisíc korun. Třicet sedm. Je jasné, že tahle částka by vám hodně změnila život. 18. Mně taky. 1. 34. 39. A dodatkové číslo. 33. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. I tady platí, že musíme ještě jednou a pořádně promíchat míčky. Přesně tak. Tak a teď si napište. 143 008. Teď už se díváme na tabulku předpokládaných výher. V příštím Super Jackpotu Sportky hrajeme o 40 milionů korun. Vám všem hezký večer.